Odjíždíme z Bangalore do Hampy. Jihoindické vnitrozemí není až tak žádný skvost krajinné krásy, ale dávní rádžové a sultáni si z něj dovedli vybrat to nejhezčí. Především potřebovali vodu, nejlépe jezero, aby z něj mohli zbudovat čtvercovou nádrž sloužící k projížďkám obřadních bárek, rituálnímu mytí, koupání posvátných slonů a tak dále. Okolí pak muselo být dobře skalnaté, aby bylo z čeho vytesávat chrámy. Místo jménem Hampy, které se za stara nazývalo Vijayanagar a bývalo hlavním městem stejnojmenné říše, tímto požadavkům vyhovovalo. Říše to byla náramná. V období mezi 14. a 16. stoletím zaujímala celý indický jih a její hlavní město se rozkládalo na ploše 33 čtverečních kilometrů. Na rozdíl od jiných slavných měst se po svém pádu, když ho vyplundrovali a vyvraždili hordy islámských nájezdníků, neschoulilo do podoby bezvýznamného městečka. Nýbrž zarostlo džunglí a bylo zapomenuto. Z bývalé výstavné metropole zůstalo jen několik památek, patří k nim řada chrámů, které si postupně prohlédneme. Stoupáme na skalnatý kopec Hemakuta, na kterém je vystaven velký počet chrámů Previjayanagarské říše. Tahle trojice není autentická, to je jenom převlek pro turisty. Opice autentické jsou. Virupakšův chrám zasvěcený bohyni Pampe a jejímu druhu Šivovi má 9-patrovou gópuru, hlavní věž. Tyčí se do výšky 50 metrů a je dominantou celému okolí. Je to jediný chrám, který dodnes slouží ke svému účelu. Hlavní věž chrámu je celá pokryta reliéfy s výjevy ze života božstev i obyčejných lidí.
Vešli jsme do tmavé komory se štěrbinou ve stěně. Sluneční svit, který prochází touto štěrbinou, tvoří obrácený stín hlavní věže na stěně. Virupakšův bazar je kilometr dlouhá ulice, končící na úpatí vrchu Matanga. Obě strany ulice jsou limovány řadou starých pavilonů, které bývaly kdysi součástí prosperujícího trhu a bydliště šlechticů. V otevřeném pavilonu se rozvaluje obrovský bík Nandy. Narasimha je největší socha v Hampi, sedí na stočeném obrovském hadovi. Jméno v místním jazyce znamená jednu z 10 inkarnací Višnových. Přijíždíme k ruinám Královského paláce. Královská obora, čiže riadiace centrum celého, my sme ju tak prešli, prekľúčkovali, to je 59 tisíc metrov štvorcových plochy palácov a obytných častí, čiže tentokrát už to nie je náboženské. Sú tu aj privátne niektoré chrámiky, ako prvé dvere, ktoré boli na jednej časti, otváracie kamenné dvere, len teraz sú umiestnené tak, aby boli na ukážku, že ako boli vo vertikálne. Stupňovitá vodní nádrž byla součástí vodního systému, který zásoboval Královské centrum. Plošinu Mahávanami během slavností využívali králové ke sledování průvodu. Plošina byla též využívána při předválečných obřadech, které měly zajistit vítězství. Jádro Královského centra tvoří úchvatný chrám Hazar Rama, vybudovaný v 15. století. Vnější zdi jsou prokryty reliéfy, které znázorňují obřady a epizody z Rámajány. V okolí chrámu je možné nalézt mnoho zbytků různých paláců, lázní a dalších světských staveb. Součástí zdí obehnaného nádvoří Zenány, ženské části paláce, je Lotus Mahal, krásně vyzdobený pavilon. Představuje úžasnou směs indického a islámského stylu a název dostal podle lotosového poupěte uprostřed zaklenutého stropu. Za další zdí a bránou se nachází sloní stáje, obrovská budova s jednotlivými zaklenutými prostorami, v nichž bylo ustájeno až 11 slonů. Ve vedlejším hlídacím pavilonu je dnes skromné archeologické muzeum. Všechny stavby jsou úžasným příkladem propojení hindského a islámského stylu v architektuře.
Velký podzemní chrán je zasvěcen Šivovi. Byl postaven mnoho metrů pod úrovní terénu a z toho důvodu je téměř vždy svatyně a základní části chrámu pod vodou. Královniny lázně jsou obdélníková stavba s dlouhou verandou uvnitř. Předpokládá se, že sloužily za královské lázně, kde král a jeho manželky se koupávali. Voda v nádrži prý byla naplněna parfémy a vůněmi květin. Komplex chrámu Vitala je uzavřen pro běžný provoz. Na místo nás dopraví elektrická vozítka. Vitalův komplex je obehnán zdí a nachází se v něm několik chrámů. Legenda praví, že se sem chtěl nastěhovat bůh Višnu, ale když si chrámy prohlédl, zdály se mu pro něj moc velkolepé a tak se vrátil do svého skromného příbytku. Nádherný kamenný vůz, který patří mezi nejfotografovanější objekty v této části Indie. Je tažen dvěma slony a jeho kamenná kola se prý mohou i otáčet. Vzorem mu byly válečné vozy Áriů, kteří si s jejich pomocí podmanili ve druhém tisíciletí před naším letopočtem, proto indickou civilizaci v údolí Indu. Chrámy jsou postaveny na 56 takzvaně znějících pilířích. Těmhle sloupům se říká hudební, každý je naladěn na jinou notu, ale už se na ně nesmí hrát, UNESCO to zakázalo. Přestože ze slavného města dnes byly jen ruiny, z každého starého sloupu, každého kamene sáhla hrdost zašlé slávy. Pozůstatky uměleckých hinduistických památek, impozantní monumentální krajina plná obrovských balvanů, čistá řeka s kamenitými ostrůvky. To je nezapomenutelná pohádková Vijayanagara. Jedno z nejkrásnějších míst na této planetě. I když bylo v roce 1986 Hampi zapsáno na seznam světového dědictví, jenom 58 z 550 monumentů této oblasti má status chráněné památky. Západ slunce jsme sledovali od náhodně zvoleného chrámového komplexu, u kterého jsme po cestě zastavili.